jsem a televizní vysílač a u toho se otevřího a videa. A na toto jsem se těšil od té doby, co jsem zjistil, že tu hru mám akopenou a to je přesně asi 3 dny už. A to, že si zahraju Terrary, hru, kterou jsem nikdy nehrál, hru, o který vím prdlajs, teda pokud nepočítám to, že vím, jak se dostat do pekla, dá se říct, a že na začátku musím pokácet stromy, aby jsem přežil, a že je tam toho také hodně a hlavně hodně bossů, což je na rozdíl od Minecraftu o hodně více, než je v Minecraftu. Ale jinak nevím absolutně nic. Nevím ani, jak si postavit základní dům, protože nevím, jak mám asi přepnout ty bloky, aby se dávaly o kus vedle. Aby to prostě vytvořilo tu stěnu. No, bude to zajímavý, hodně zajímavý. A proto, že jsem takový zkušený hráč Minecraftu, tak jsem si řekl, že proč neskusit něco, co je Minecraftu trošku podobný, ale zároveň trošku jiný. Tak, nebudu to okecávat, jdu na to. No. Standardně. YouTube. Submit. Aha, tady si vyberu svýho panáčka. Já mám rád tu žlutou a barvu. Co je tam to? Jo, to je délka vlasů. No, víte co? Já si s tím budu chvilku hrát a až si s tím vyhraju, tak se s váma uvidím, protože tohle bude asi na dlouho. A podle mě. Tak jo, už jsem si udělal zase svoji apostoličku, nebojte se, je to furt chlap, teda snad, no, ano, je to chlap. A vypadá takhle. S tou kůží, nevím, omylem jsem to nějak rostl. No, ale jo, asi to vypadá ve pohodě, tak jo, a proč mám můj mužský a druhý a vlastně, protože za prvé, protože můžu a za druhé, protože mám rád a druhý vlasy, no. Pokud to nevíte, tak teď to víte. Ach jo. To je tajemství, které jsem si měl vzít raději a do hrobu. No nic, jdeme si udělat. Já si budu muset udělat svět. Rád poskoumávám a protože to je 2D, tak si dám. Protože jsem začátečník, tak si to nedám na mástra, protože... Korupce, takhle je random asi, akorát o té korupci to vím, že se to rozrůstá a chtěl by to asi co nejdřív najít a zamezit jim to, nevím, aha, takže. Svět jsem měl jmenovat YouTube, nemají postava na nic. Great. Tak, teďka se to bude asi načítat. Jasně, nějaký random díry, aha. Načkej, Džungle tam je taky, jo? O tom nevím. No nic, až se to načte, tak se uvidíme. Už jsem tady zas. Ne. To jsem já. Tak, Dčkem, Ačkem se chodí tam jasně. Večkem nic. Můžeme někde vyzvětit, proč mám takové křídla?
teď to by se mě neměl mít. Jasně, kočko funguje jako v Minecraftu. Tak fajn. Jdeme sekat. Jdeme to pozbírat. Trošku jen tak pomalu. Mám takový pocit, že se chodí ale dříve rychleji. Zatýje jab... Ne, grapefruit, aha. No, každopádně. Skopu i tohle. Pokud to půjde, jasně. No. Ale mohl by mi... Sakra. Mohl by, aby mi prosím vás fakt někdo vysvětlit, proč mám křídla? Sice nemůžu vletět nějak extra daleko, jo, ale je to mi to. OK. No nic. Tady se jsem se vzpomnul a podle mě by bylo rozumný si tady udělat... Lopatu tady asi nevedeme, že jo? No, podle mě by bylo dobrý si tady udělat někde barák. Přesně tady asi. No, to by asi šlo. No, skopávat se mi to moc nechce. Asi... no. A asi jo. Co je tohle z toho? Nevím. Jo, to je nějaký malý... něco, co mi umožňuje lítat? Ty vado, hustý. Ečkem? Co to? Co to je? Co to je? Jak se tady... Momentík, já si najdu nastavení těch kláves, aby jsem věděl, jak si tady vůbec můžu otevřít inventář, jo? Aha. Už jsem to zjistil. Tak, co je tady to? No, takže asi proto, aby jsem si vyrobil nějaký pro vás, aha. Aby jsem si vyrobil normální drvo na stavění asi, to budu potřebovat asi tohle. Ale můžu si udělat tu platformu. Počkej. To si můžu... Ne. A se tady kraftí? Co to? Já jsem si chtěl udělat tohle. Jo, takhle se kraftí. Aha. No. Krásný a začátky tohle. Udělám si toho víc, když tak si udělám. Takže. Jak se tady staví? Cože? Co jí dám? Ne, tím to dropuju, aha. Počkej. Aha. Rozhodně nevím, co se tady děje, ale dobrá. Dobrá, zavřu si inventář. Dirt bloky, aha. Čekat. Jo, to je fakt. To je fakt něco. Já chci tohle, wood platform a... Aha, že... Jasně, musím jít trošku dál. Tak mám platformu, jo? Jo, aha! To je pěkná platforma, takže můžu jít dolů a do dolů. Aha. Tak, a teď si vyrobím tohle, takže... Musím schovit sem, děkuju. A teď si schovit sem, děkuju. A teď si to sem, děkuju. Takže. Aha, teď si toho můžu krafit o něco více. Tak. Dvoje dveře, pár si jedny dám sem. Hej!
Víte, na to, jak se zde staví, bude na vždycky úkol. Že by jsem to nemohl dát na to tu platformu, což by dávalo smysl. Hej. Tak momentík. Dvě dveře budu určitě potřebovat, pak jsme ve 2D prostoru. Ale nějaký slime. No tak. A my jsem si trošku schladil žáhu. Tak jdu. On chtípl? Hej, když mám věc? Zajímavé. Ale teďka potřebuju přijít na to, jak se tady sakra staví. Tiki bom. Aha. Jo, ale to je věc, kterou zrovna jako nechci. Já chci, jak se tady sakra staví. Asi budu potřebovat tohle zeď. Nevím, hádám. Tak a teďka asi si na to budu moct dát dveře. No tak. No a je slime. Hej. Chcípni, chcípni. Můžeš chcípnout, prosím? Děkuju. Ale jak se zde sakra staví? Já chci položit tam ty pitomí dveře. No, můžu? Ano. Hej, jak se zde... To je tak, když člověk o té hře ví prdlajs. Tím pádem neví, jak se staví ve hře. Tím se takhle vyhazují, jasně. Fuh. A tady má. Možná, že když je... Ne? Ach, jo. A veverka tu je? No, no tak. Co kdyby se vzal? Jedny dveře. No. Budu muset se buď to podívat na Wiki, nebo nevím. Chvilku prosím, jo? Eureka! Jo, přišel jsem na to, jak fungují dveře. Ano, ano, přišel jsem na to. Protože, poněvadž a jelikož, ty dveře se dají pořídit jenom do místa, který je pro ně přesně určený. Jo, a taky jsem si založil jiný svět. The next day. Takže, vítejte ve budoucnosti. Přesně o několik desítek hodin možná už. Je tady a další den, kdy jsem se rozhodl, že budu pokračovat v tomhle tom. Posledně jsem vám říkal, že jsem si založil nový svět. Ale nějak jsem vám zapomněl říct, proč taky. No, protože jsem se na internetu dozvěděl, že by bylo lepší si ten dům postavit někde poblíž spawnu, ale že ne rozbíjet asi ty bloky poblíž spawnu. Něco takového prostě tam psali. No, ale jsem tady zpátky. A už mám, spawn mám tady někde a dům mám tady. Wow.
A jdu se vrhnout zpátky do toho, a je. Začíná noc. Takže, mám nějaký zdi? Jo. Mám zdi. A došli mi zdi, aha. Tuč. G. To je co? To je tohle? Mám to. A odkud to, a získávám tak to, a nevím, ale točky tady mám trošku. 207? Ty vado. No, každopádně. Mám tady dřevo. Glipping hook si dám sem a dveře si zatím odložím. Protože si chci postavit ty zdi. Jak už jsem posledně... Víš, že jo. Platformu nechci, tady. Tolik bych mohlo stačit. Aby jsem tady měl krásnou zeď. Hej. Protože mám takový pocit, že bych si chtěl doma taky rozsvítit a možná to světlo můžu dát jenom na zeď. Podle mě. Teda. Name. Jak. Tohle stavění je takový. A. Ah. Nevím, ale v Minecraftu se mi rozhodně staví lépe. To jako. Musím říct. A ah, tady bych si mohl nechat takový okýnko, že jo. A tady to. Chci zastavět. Aha. A to si dám sem třeba. Jen tak pro informaci, nějaká čestka? Fishing pole, jasně. Já chci čestku. Sticky board, aha. Jak se tady dělá čestka? No nic, já si tady každopádně. Jo, dobrý. Už tu mám věci s zvanou světlo. A teď, a to si dám sem, protože... Co tam to? Jo, dirt, jasně. Zombie, ale... A to by mě teďka nějak a netrápí. Jo, trápí mě. Trápí mě a to hodně. Jo, nevím, jestli jste si toho všimli, ale ten tak, co mám na hlavě, tak mi pomáhá a zabíjet všechno možný. Tak, zavři. A teďka dva. A chci si podlahu změnit. Ano, to je mi jasný. Protože na hlíně se mi fakt chodit nechce. Moje nožičky taky chtějí dřevo. Ale očičko, to pokud vím, tak je jeden ze bosů. Mám takový pocit. Ještě tady si to a vykopu, no jasně. Ne, takhle, tak. Teďka prosím pěkně dveře. Tady, ne, tady to. Ha, už jsou tady dveře. To si dej sem, to si zavři. Lens? To ani nevím, co je. Mám nějaký zdi? Mám nějaký zdivo. Tak, hotovo. Akorát, jo, workbench si sem dám. A mohl bych se pomalu podívat do dolů. Co tu mám? Bum.
Jasně. Hrozně je zde spousta věcí, co prozkoumávat. A nějaký ty platformičky si udělám. Kolik by jich mohlo stačit. Hej, proč je po... A pouštíš mladej. A nic. Pozbírám si to, a to je taky. Tak. A teďka. Si udělám... Dole někde... Někde uprostřed, někde tady. Tak, sice... kde mám ty... ty platformy? Tady, ne, to je drevo. Hej, já jsem se nevyrobil. OK. Takže platformu. Sem. A sem. A když dám esko. Jo, tapuju a dolů. Krása. Krása, krása. A teďka bude... Ale! Já nevím, co pak tu máme. Ale to mě zajímalo, co s tím a kamenem můžeme dělat. Sem si dám akorát jedno patro, tak. No. Tak. Já se tady vytěžím asi tohle. A nezažmí a těžení, já vím. Aha, já se tam a nevejdu, tak řeknu, ne? To je dead? Jo, to je dead. Dělám ty točky. Pro vás, jasně. Točky mám. Hej, co mě? Možná... Já jsem nestihnul si vypnout inventář, sakra. Musím si to tady trošku... A, točka. A to si dám sem. Jo, a děkuju. A kamaráde, děkuju. Tak, to se a zavře, tak. A, já se vykřížím i tady. I tam z ty kameny. Ty se můžu vodit. Kdo ví. Chcípni zombíku. Jo, hezky je tam nepouštěj. Ještě, že mám toho ptáčka, jak mu budu říkat? Nevím. Jak bys mu mohl říkat? Zavři ty a dveře sakra. Zkrátka, a dobře tento typek mi říkal všechno, co by se měl asi vědět od začátku. Jako třeba to, že si vezmu krumpáč a tady to krásně otevřu. A pak sem dám ty krásný druhý dveře a voilà, mám dveře. Tak fajn, já se asi vydám do dolů. A až tam najdu třeba něco zajímavého, tak si s váma uvidím. Proprás to a bude během vteřiny, pro mě to bude během nějaký doby. Tak jo, uvidíme se za chvilku. Takže chvilka netrvala až tak dlouho a tady je něco zeleného. To byl jenom dirt. Aha, tak nic, no. Tak nic. To mě tak trošku zklamalo, no. Čekal jsem, že tam bude něco zajímavého, ale ono tam je prdlajs zatím. A něco zajímavého tady.
To ta hlína má, a má nějakou jinou a barvu, tak se jdu přesvědčit, co to je. Klej! To se může hodit. Sice nevím na co přesně, ale může se to hodit. Já tam kdy najdu něco i speciálnějšího než je nějaký klej. To pak já vím nějaký kov. Ten by se mi hodil. Sice ho nemám kde vypálit, ale možná už jsem sehnal materiál, ze kterého by se teoreticky dalo a postavit nějaký to nějaká pec. A jinak si tady dělám tadyhle žebřík a díky křídlům, co jsem zjistil, že je to takový dárek pro mě, nevím proč, ale OK. Tak můžu vletět a trošku víc a tím pádem těmahle věcma šetřit. Což není špatný, upřímně. Tady je další klej, teďka bych si mohl postavit platformu. A můžu si to osvítit. No a já jdu kopat dál a pokud nebude nic extra zajímavého, tak, no prostě, až bude něco zajímavějšího než kopání kamene a kleje, tak se s váma uvidím. A hledeme se, jeskyně! No to, tak proč ne, tak asi, a voda tady je. Jak tady funguje voda, prosím vás? Ne, že by jsem se třeba bál, jo, ale mám takový... No, prostě se tady nechci utopit, jo. Ale jo, první jeskyně po docela dlouhé době, řekl bych. Můžete vidět a právě na mapě. No. Pěkný. Tak se jdu podívat teda, co tady všechno. Aha, tak to jsme mohli říct, že jsem moc vysoký. Ach jo. Kdyby tady... Co to je? Co to je? To chci vidět, to chci domů. No, to bych říkal ment, no. A co to je? To chci. Jde domů. Tin. To mi něco říká, to je cíl, má takový pocit, možná. Že by se měl konečně nějaký brnění, cílový, rovnou. To by se mi líbilo. No, já jsem si točku zničil. To jsem dělal to srandu. A ten cíl je můj. To je můj mlášek. No, tady je voda, tu tam asi nechám. Hej. Počka, tady je. Jo, to je dirt. Ne, F-ko nechci. Co se stane, když tu vodu pustím? No, já si to tady radši zkoumám dole. Jsou krápníky, jasně. Chybuje mi tady, ale no tak už ji, jako tu točku plesni. To jsem, tak. Chybí mi tady ta druhá Minecraftová ruka, protože také jsem si mohl krásně svítit a zároveň hej, prostě torč, tak díky, a zároveň třeba kopat. A tady prostě ne. O, oh, co to je? Co to je? To bude něco vzácného. Lead. Nebo led se to říká, nevím. Ale ta urna, co je vedle mě, tak ta vypadá lákavě. Pokud tam nebude babičin popel, tak beru. Tip, ne. Pokud by to...
Už jsem to omylem zničil asi. Já jsem to chtěl jenom otevřít. Jo, aha, to je... Tady dirt, jasně. Tak, co pak tady máme dále? Hej, proč se? Tak, děkuju. A tady je konec jeskyně. Hej, a další let. No, tak nezbývá mi nic jiného, než si ho vzít, když jsem mi tady vystavil. To může s tom, jasně. Trošku si musím zvyknout na to ovládání. Čte. Potřebuji světlo. Co je to a na čem stojím? Nic. Viděli jste to taky? No, spodek mám prozkoumanej a když to tak... No, já si tady ty točky asi vezmu. Počkat. Doplňovali se mi ty a točky. Teďka by se mi měla doplnit jedna. Nevím, jestli se mi doplnilo, možná, no možná ne, zkusím to teď. Jo. A doplnila. Tak fajn. Protože tady to je prozkoumaný. A točky jsou věc, kterou si nemůžu úplně dovolit, i když se kraftí z nějakého hnusu, který padá ze slimu, má takový pocit. Ale teďka... Hej, vyleď. Já furt mačkám tlačítka, který by se mačkat neměl. Ty ale ta animace ty vody vypadá pěkně. Já jsem chtěl vyzkoušet, jestli ta voda spachne a točky, no tak nic, no. Tak nic. A teďka, a jo, splachne. A tady není žádný led. Není. Ale tak, ale, tady ta auta kape. Ty vado, pěkný. A tady nevypadá to, že by tam bylo něco vzácného. A když si tu amba, a jo, všechno, co mám prozkoumaný, ať už je to temný, anebo ne, tak se mi rozsvítí na mapě. No. Jak moc mám plný inventář? Lesser Healing Potion. 50. života mi doplní. A materiál to je. Lít může být proplesnutý, je to a materiál, jo, tento samý a klej. No tak, já se vydám nahoru a hnedka jsem zpátky, už jsem skoro nahoře a je noc. Já se zde postavit, nebo udělat postel. Trošku, jo, to je ze toho gelu. Jasně, campfire, rope, sticky bomb, dirt bomb, jolly match, zapalný match, distruf, zapalný match, sheep, víme co myslím, sticky torch, Jela prostě tady není, takže... No, když zde není ani čestka. A furnace.
Arvano Estetiu, Copilcoiny a Silicon. No to, věc si asi, co potřebuješ, stone block, nějaký dřevo a torčka. No, to by asi šlo. A si dáme pec. Třeba sem. Tak, co to se dá dělat ve peci? Heat bar, tin bar, a potom... Jo, to si můžu kraftit u sebe, jasně. A co se dělá ze toho... z toho... kleje. Play. Talíř, jo. OK. Miska. Pinkvase. To nevím, co je, ale... květináč. A potom... jasně. A tak asi si... já dělaj, jeď. Asi bych si mohl udělat... kolik to stojí? 3 a tady stojí taky 3. Čeho mám více? To je lead a to je tin. Asi toho leadu. A, podívám se na brnění, jestli... hej! Chcípni, chcípni! Značím tě. Zavři. Asi bychom si tom tu stanici mohl dát někam nahoru, třeba. Aby jsem si neotevíral případným zombíkům. Anvilka. Jasně, takže Anvilka by asi teoreticky za to mohla sloužit jako... kolik potřebuji? 5 ingotů. Mám 9. Wooden sword. Já mám jaký? Železnej. Jo, to je... dřevěný... ale proč tady není čestka? A! Čestka, tady. No? Progres je asi pěknej. Nevím, jak dlouho natáčím. Ale rozhodně si vezmu meč a zabiju vás. A na průzkum teda bych se mohl vydat ve příštím díle a zároveň trošku tu svoji chajdu vylepšit a budu ji vylepšovat směrem tam. No, podívám se, mám tady nějaký ikony nebo... je to on z toho všechno. Ty vado, to nevím ani co je. To časem a zjistím. Pohledujme něco, co je to? To radši nechám bejt. To radši nechám bejt, ale očko. Chcípni. No tak. Jo, chtívnu. Ha! Falling star. Mám 5. Takže... by jsem měl... říkám, na průzkum se vydám. Asi příštím díle. Mám takový pocit. Ale co se dá ze těch hvězd vyrobit teda. Ten týpek říkal, že věc, která mi přidá manu. Ale otázka je, jestli to tady je. Pozor ty šípy, campfire. To bych se taky mohl udělat campfire. Na to a potřebuju nějaký dřevo a 5 torček. OK. No, proč ne? Bude mě to pálit? Nebude mě to pálit?
super oheň, který nepálí. A 10 z 10 husů to doporučuje. Možná si to mě ani nerozuměli, jak furt lehce zadrhávám, ale snad jste to rozuměli a pochopili. No. A to by asi bylo všechno pro tohoto úvodní a video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, tak dejte odběr a dokud se s váma a televizní vysílač a u dalšího a videa. Ahoj!